Ranní podrážník postará se o všechno. Pohodlí tělo. Jeden nástroj, nula starostí. Philips One Blade. Tak je to zpochybňovat. Já se snažím vařit zdravě, takže rychle Nič. Lepší jméno pro striptéra, co vystupuje v kostýmu pilota. Fred Cockpit. Jak se Google na fotky a psát si s váma? Přesně tak, za vydám peníze. Premiérová show 3 na Krause. Ve středu večer na Primě. Soutěžte každý týden se seriálem Zoo o dovolenou. Hlavní výhrou je voucher CK Boost Trail za 100 000 korun. Konečně podlouhý dobré zprávy. Sledujte seriál Zoo a odpovězte na soutěžní otázku na webu primaženy.cz. Už by to měl být, ne? Určitě dorazí. Jde jim o hodně. Se starým Bezděkem se známe. Neměl by mě tu potkat. Tak až přijde, schováš se do lékařáku, jo? Okej. Moment. Ano? Už je tady. Který? Starý nebo mladý? Starý. Tak běž. Nech po otevření dveře. Pozvi ho dál. Tak pojďte dál, pane Bezděku. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Posaďte se. Tady je ta chovatelská historie a reference, můžete se na ně kouknout. Vypadá to v pořádku. Uděláme si kopie, ano? No to teda neuděláte. Ale bez nich naše spolupráce nemůže pokračovat. Nechápu. Potřebuji ty kopie předat vedení parku, abych mohl argumentovat ve váš prospěch. No a kdo všechno to uvidí? Já, ředitel parku a jeho zástupce. Tak ať je po vašem. Na tomhle kšeftu mi eminentně záleží. Myslel jsem, že na tom záleží hlavně vašemu synovci. No, opravdě ta firma je hlavně moje dítě. Chápu. Nipku, prosím tě, uděláš vedle kopie? Jasně. Jestli je to všechno, Adame, tak já... Pracovní hodou. A ty potřebuješ i něco na pracovní? Na chvilku. Samozřejmě. Anička dostala nabídku na